To kámo. Čau. Fuj, to na. Takže ahoj, já vás zdravím u mého úplně prvního videa. Rozhodla jsem se, že uděláme nějaký zajímavý Minecraft. A máme tady hororový Minecraft. První, co mě teda opravdu zaujalo, jsou želvy, takže jsem se podívat na želvičky. Protože mám tady animaci postav. A chci vidět, jak se budou. Ježiši. Vy děláte očku, jsou boky. Takže konec zábavy. Každopádně začnu nějakými krátkými informacemi. A to tedy, kde jsem na ten mod došla, nebo na ty módy. Tak chtěla bych říct, že nekopíruju do Kluka. Jeho video mě velmi inspirovalo proto to natočit. Přišlo mi to velmi zábavné se bát v Minecraftu. Což si asi dle mého názoru velmi rychle rozmyslím. A proč tady není strom? To je divný, ne? A tam taky chybí? Je tady spousta modů, které já absolutně neznám a tohle se mi už teď nelíbí. Můžete mi říct, proč ten strom levituje? To jste byli vy? Vy jste tady uhryzali půlku? Ne, že nevíš? Už. Proč trochu vyděšeně, sorry. Jak si postel? Každopádně hned do začátku. Nemusíte se bát, že bych chodila spát. Já právě nechci moc spát. Aby to bylo zábavný, aby jsme viděli co nejvíc potvůrek, co se tady nachází. Jelikož je to hororový Minecraft, tak jsem si našla módy, které jsou právě hororový. A uvidíme, co tady všechno je. Některé ty věci znám dobře a některé popravdě absolutně netuším. Takže jsem zvědavá, co tady všechno najdeme. Můžu vám prozradit, že je tady Man from the Fog, na který se celkem těším. Mám z toho respekt, každopádně mám o něm celkem dost naštudovaný, takže nevím, jak moc mě donutíte se na něj jít podívat tváří tvář, protože se ho opravdu bojím. A bam. Uvidíme. Už jsem se snažila ten modpack teda hrát. Předtím jsem měla bohužel špatně nastavený mikrofon, takže nic moc zvuk tam byl a celkově to bylo takový my máme takovou kliku. Pane bože, daj to sem, všecko mi daj. OK. Největší strach mám z jeskyní. A teda ty stromy absolutně nechápu. Pokud někdo víte, jako kdo za to může, nebo jestli je to jenom bug, fakt nevím. Tak mi určitě dejte vědět, protože mě to hodně zajímá. Další věc. Neptejte se mě, co je tohle. Jak klikám pravým, klikám levým, shift, pravým, levým, mezerník. Nevím, fakt nevím, jak to funguje, nevím, k čemu to je, nevím, jak to zapnu. Nevím. Mají to být nějaké prostě pravidla asi? Nebo jakože nějaké instrukce? Jak bezpečně přežít asi tenhle modpack, nebo fakt nevím. No jo. Já ale nevím, jestli chci jít do zimy. Půjdem do zimy. Tam je nějaká budova. Tam je taky něco, vidíte to? Jdem to zkontrolovat. Já zatím si vyskakuju a celkem si pískám, protože se ničeho zatím nebojím.
Mňam. Ještě nevím přesně, jak to uděláme. Ráda bych se ubytovala, co nejdřív to půjde, protože tady po 3. dni úplně nechci běhat v jeskyních. Kamo, co to je? To je jako kostelík, jo? A tohle mi přijde nějaký povědomí. Hele, víte co? To si vemu. Dej mi to. Mňam. To kamo. Čau. Fuj, to ne. Zapomeňte. Onem spí. Onem ráno, prosím ráno. Ježišmarja. Ježiš, to mě já jsem se slekla. Já. Vlastně tam ještě jednou. Prosím pěkně, já vůbec nevím, co se stalo. Nevím, proč se to děje. Ale já tam chci, já si to chci vzít. Ty vole. Ale tohle si vemu. Funguje. Tak to jsem netušila. To chci taky. Dík. Vy tady máte teda. Black candle. Iron. Beru. Co to? Smoke. No máte to tu moc. No, už teď se moc necítím safe, musím uznat. Co to tam svítí? A tam taky něco svítí. A tam hoří. Necháme vyvolat Vardena? Ne, jo, ne. Hej. Asi ne, že? Bom? Máte rádi Vardena? Já se ho teda moc nebojím. Ale bylo by prdel, kdyby se tady objevil, co? Mis. A teď naše. Ne, dobře, není, jdem pryč. Je! Ty nevypadá, že by ti bylo nějak. Hej. To si vemu. Ty taky vemu. To vypadá moc hezky. Už se mi to nelíbí zase. Už se mi to zase moc nelíbí. Jdeme spát. Já vím, že jsem říkala, že spát nebudu, ale z tohohle mám trošku respekt. Já jsem to věděla. Nevím, já reálně. Duha. Hej, nevím jak moc. Posranej. Tvoj. Co to bylo? To nevypadalo moc jak skeleton. To opravdu nevypadalo jako skeleton. Ani trochu. No dobrý, no. To je krása. Co se nám to rozjíždí? Dík.
No fuj. To je pěkně nepříjemný zvuk. What the fuck? To je jako na oheň? Ale to vypadá mega dobře. Maria se šel lekám, já jsem úplně paranoidní. A to si určitě vemu taky. No OK. Co to je? Co to je? Co to tam svítí? No jako takové fajné rožnění to vypadá, no. To bych si nejradši vzala taky. Jak to všecko. Fakt, že to na oheň. Fakt, že to na oheň. Beru. Ty krásné věci. To tady přece nenechám. A už bychom se mohli ubytovat, nebo já už fakt nemám místo. Chlapci a děvčata, na tohle se fakt necítím. Co to je? Ne. Co to děje? Kámo. Ať už je to ticho. Kámo, co mám dělat? Nevracím se, vracím se. Na vás, na vás. Co si jako vůbec o sobě myslím, je tady takhle jako... Kurňa. Buď už ticho. Jak musím být do prčic daleko, aby to bylo ticho. Já jsem si myslela, že když na to šlápnu, já nevím, že se stane noc, ale tohle jsem absolutně nepobrala, ale že absolutně. Dámy a pánové, doufám, že jsem tímhle způsobem teďka právě nevypustila nějakou, já nevím co, nějakou příšeru. Já vůbec nevím, co tady za módy je. Znám jenom něco. Neznám úplně vše a tohle jsem absolutně nepobrala. A budu doufat, že jsem fakt nevypustila ze sklepení nějakou, já nevím, nějakou obří potvoru. Někdy, až budeme vypustění, tak tam klidně nalítnem. Ale reálně tohle jsem absolutně nepochopila vůbec ne. A poplujeme někam pryč od toho místa, kde jsem vypustila nějakou. Hele, tady je další strom, který je úplně to prázdnej. Že to ani nemyslí. Chlapci a děvčata, bude to velmi záživný mod. Tady máme nějakou pyramidu. Nebo co to je? Ježišmarja, proč já k tomu vůbec lezu?
No to určitě, no to určitě, no to určitě. Byla jsem tam. Třeba je to plný písku. Asi je, že? Tak to nechápu potom význam. Já chci najít místo, kde budeme bydlet a mít klid. Nebudeme bydlet asi na ostrově takovým, ne? Třeba zachází sluníčko. Už toto... To je dost na hovno. Ale tady by mohly být ty. Ty. To je fakt všechno. Budeme bydlet jen takhle random na ostrově. Ale tady není břeh nikde. Ale minimálně se tam vyspím, jo? Sakra. Lol, ty hobby vypadají zvláštně. Tak trochu jsem doufala, že tady budou ty lišky. Nedá se svítit. Jdem spát jako vůbec, jako. OK. Valíme dál. Myslím, že horší mapu jsem dostat jako nemohla. Já se vracet nebudu. Tam po mně jde nějaká aliance nějakých potvor. Tohle vypadá na velmi přátelské prostředí. Ano, ano. Tady to vidím. Tady to vidím velmi dobře. Ano. Už to se leklo, že to je zase nějaký debilní ostrov. A co to tam je? OK, to je nějaká jenom... Shit, delfín. Já už jsem byla posraná, že umírám, vole, zas. Ten je boží. To něco pěkného tady je. Želvy! Proč tak divně vzdycháte? Na tebe koukám, vole. Nevidíš, viď? Ona takhle dopředu nevidí, musí na mě nakrucovat tu hlavu. V dnešním díle určitě musíme najít bydlení, nebo tohle nejde.